Takže nazdar lidi, ahojte, vítejte do šera. Hello, hi. Kaj v angličtině, protože dneska to bude fakt brutální reakce. Včera jsme, no dneska vlastně ve 3 ráno jsem točil reakci, že jo, na toho Ecom Games. To bylo zpátky už, teďka je to 9 hodin, co jsem točila po 9 hodinách. Tu máme další reakci. A tentokrát na Ariel Gamrel. Jdeme na to. To bude chlama teda. No se těšte. Je to takové trošičku teďka video anglicko-české, takže tohle to bude fakt dobrý, takže jdeme na to! Tak tohle je třeba nice video. Good to je, je to fakt super. No, takhle to dám a tak to je nice. Nemá chybu. To je tož nice, jsou nějaké 1000 komentářů, jak jsem tady psal, takže můžete přečíst moje komentáře. V angličtině. Takže tak, no. Jako tohle je fakt nice. Taky videjka. Připomínáte. Wow, amazing job, superstar. Super. Zajímavé. Ten Gregory, to je cute. No tak to. Ten starý akce bude na premiéru dneska. Dneska to bude nice. Jo, to jsme uviděli, to... Tak tohle je fakt super. Ještě bychom mohli napsat nějaký komentář po nějaké videu, takže jo. Můžeme něco napsat pak. Like, Pimbirox, Sergio, teda dobře, to je horko, hrozně horko teda, tady, zajímavé, nice, jo, tohle z toho mě to rozesmalo tež, tak, ale cute na smání a... No tak tohle ještě více cute, možná. To tohle je jako tomuhle 10 z 10. Nenávět ten, takže tak. Okay. To jsou zajímavé komentáře. Very good. Roxanne Walsh, okay. Roxanne. Si vydám, bych nemohl 10 z 10, možná z 10, takže... Nice, to je tak cute, to je fakt dobrý. Nice. Tak jdeme dál. Jo, to je to. Giroxy, to bylo Giroxy, ok. Shot, wow. Zajímavé. Počkat, mám tam, no tak to je ten koment. Paradní edit, takže nice. Jakože bych to sil, tak tohle je fakt mega niceovská reakce. Jakože nice, very good. Wow, amazing a všecko možné. Já už to angličtím fakt nemůžu, jsem tak přeangličťovaný, že už mi to ani nevadí, už to angličtina. Tak, co to mám? Dice, Roxy, Love, ok. Glamrock, Rox. Glamrock, Roxy, to je hustý. Ok. No, it's fast, ok.
Proste nemám napísané za komenty, ešte sa jednou podívam. Mňa o tebe nieco, že budem tvoj přátel, alebo nieco. Excelent video, skvělé video, okej. Okay. Ja s tým tež souhlasím, excelentní, přesne. Kuben som vrenhle, kýky. Dobre. To je dobré. Tak to je. Nice. Nice, tak ešte zbolím. To sú ja. Blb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 l
Mhm, tak. Tak tohle je hodně cute. Very, very cute. Ježišmarja. Takže to je, mám nějaký komentář. Jo, bo nic nesu já. Dim, dim. To je dobrý, jak tam někdo řeší tím nožem, nebo co to je, tak to je nice. To jsem dneska viděl, tohle bude tak vtipné video. Tu rok si tam vyteče něco černého, to bude. To je black video, tak trošku. No, Sirk si upravuje. Klasička. Nice. Teď to bude chlama, teď. No, tak si ještě tím podvodou o tom o tvoji růmku. No, ty seš smán, tak tam. No, tak teď nechtě, no, tak takhle to dopadne, že se Roxy naštve. Tak helium. Nice. A má to spočítané. Ten výraz. No, já jsem zase říkala. Roxanne. No, s Roxannou. Seriál nějaký, jo? Ten komentář tady. Tady tady přiložená to, že přijde. OK, řízky poslední, ale to asi řízky, ne. Řízky. To je řízky. Ale dal bych si. Řízky s lemonem, ne? Maxe. Ta písnička je dobrá. Roxanne Wolf. Vypadá to spíš jako vlog trošku. TikTok. OK. To něco je nějaká asi hra. OK. Jo. Oh, už tak strašně bolí všecko. Čobaný, jo. No jo, to jsem pěkně podceně, že jsem šel spát o 5:30 ráno. Jsem usnul. 5:30. 5:30, no. Jsem to moc podcenil, ale už se rozednívalo, já jsem usnul. Jsem neviděl východ slunce. Jo, tohle z toho je dobré. Je to dobré ten song. To je hustý. Jsem jít na tu Roxanne, tam to je nejhustější. Oh, wow. Tak, ten má, ten má hodně komentářů. OK, jdem to trošku rozsvítit. Roxanne, OK. Glam rock frde, co to? Roxanne, jo? Nice. Tak tohle vinofa nemá chybu, ale vůbec to je nice, prostě very, very good, nice, beautiful, všecko možné. Už něco nemám říkat pořádně. Jsem si tak tyto angličtiny zamotal. Motám češtinu z angličtinou, to je dobré, co to tady máme.
Čekaj, no tak neviem, čo sa deje. Sugar bomb. No to je hustý. Oh my gosh, tak to je nice. Oh my gosh. Wow, to je... Tak to je dobré, dobrý, no tak. Tam sú nejaké komenty, som chcete prečísť. Šek. Cek šek. Tak to je hustý. Optikam. Lono, Rox, jo, cool. No to teda je cool, to je pravda zaujímavé. No to je nejaké. Tak to je klip. Roxy z verzu zvoná, okej. Tak to je Roxy hral. Roxy význam. To je dobré. Tak tohle lidi je mega nice. Jo, tak tohle nemá chybu. Tak to jo. Freddy, stop hiding the child. I am tired of hunting. Tak znudená Roxina, prostě se nevím. I wanna talk about how cool I am. Listen, he's got a nice singing voice and all, but ever since Freddy discovered the blues, he's been singing these stupid love songs till like 8 in the morning every single day. The kids are starting to get worried that Freddy has some mismatched star-crossed lover, and I don't know how to explain it to them, that he's just angsty. Angsty. Is it my fault that the racetrack is finished yet? Nah, I should go racing again. I'm sorry. Bullshit detected. I'm too cool for this. Goodbye! Oh, there's a spot. Water bottle on my neck! You know, it'd be nice to get some good therapy. Night. I don't know if robots need therapy, but I'm pretty sure we do. I mean, she gets out of the garbage. Monty has a Freddy. We don't talk about Freddy. To je dobré. Freddy! Jo, a teďka to bude tak trošku smutné. Thank you. To je cute. Tohle je fakt hustý. Yes. I am the best. Průzkum eto. Okay. No teď to bude. Teď mu řekne vypadni z mojí. Z mojí místnosti. Teď to bude nejhorší. Bude až rok se žít to. Ne. To je cute, ale... Hej, co, co? Get my room. Get my room. Among us. Freddy, get out of my room. Vypadni z mojej místnosti. To musel být pěkně naštěný. Jo, teď to jsem si nemohl pomoct, ale jsem musel čekovat stokrát. To je aj azijský. Vrať se zpátky. Ne, on se asi nevrátí. To se mi zajímá, co tam ty rok se s ním musel vzít tyčku a tam flakla po té palici. Prostě dostal, no, po té. Prostě dostal po té hlavě a... Prostě tak, no. Je to to, jestli nějaké videjko, to je to. Oh, that's what you came out of the music. To zajímavé videjko, no, tyjo, už to všechno bude myslím zčeknuté, no, za chvilku, že jo. Já bych se nemůžu pomoct, ale furt mám ty stejné videa. Nemůžu si prostě pomoct, takže... Nedokáží to ani, se prostě nedokážu už ovládat. Píše. Miau, au, wuuu!
Kiri, kita akan vidí, nebo něco v tom smyslu. Balik lagi bersama gua si mi. To jsou nějaké teda ještě videjka, co se teda tak super. Jsem všechno nalajkovaný. Paní Bob, ok. No. Takže je poslední, ne, pak je poslední video už, no. Okay. No tak to máme takhle ještě dva videjka, no tak to máme všechno nalajkované. Takže já doufám, že jsem tohle videj jako delší reakce na Ariel Gamreho líbilo. Doufám, tak dejte tam like odběr, a já má už 50 bratov, dejte taky like odběr. Takže like, subscribe. A hello, hi, nazdar.